Jak hodnotíte zápas s Ústím, co bylo podle vás klíčové pro výhru? Tak měli jsme dobrý začátek, dali jsme 4 góly hned na začátku nějak a pak jsme začali dělat nějaké blbosti, prostě už jsme nehráli to, co jsme měli hrát a už to nebylo ono, už to pak bylo 6-2 a pak už to bylo napadat, ale pak jsme se na to došli. No. Jak už jste zmiňoval, hned na začátku jste se dostali do vysokého náskoku, čemu to přisuzujete? No, že jsme hráli hned od první minuty, vlastně tam jsme dali 4 góly a tam už jsme to polídali, si myslím. Připravovali jste se nějak speciálně na tohoto soupeře, nebo trénink probíhá vždycky stejně na ty přípravná utkání? No, bylo stejný všechno, nějaký speciální, jakoby, nebo něco speciálního jsme jakoby nedělali, takže normální. Jak vy osobně prožíváte přípravné zápasy? Užíváte si je, nebo se více těšíte na sezónu? No, se těším na sezónu, no. Tady to je takový, jakoby, na půl plynu jakoby, no, celý, takže určitě to má jakoby jiný náboj a je tady víc lidí, takže. Jak se tým sehrává? Přijde vám, že jste už tak nějak sehraní, nebo je na tom potřeba ještě zapracovat? No, máme špatné nadávky, no, tam jakoby sehranost tam jakoby je docela, ale ta přesnost těch nahrávek, to je jakoby špatný ještě, takže se musí zlepšit, no. Další zápas vás čeká za týden proti Chomutovu. Budete se nějak speciálně připravovat? Bude to těžký soupeř? No, to bude všechno stejný, tam jako nebude nic jiného. Tam stejné tréninky a tam se začne ladit až třeba týden před ligou. Překvapilo vás v prvních dvou přípravných utkáních návštěvnost? Jak důležitá je pro vás podpora z hlediště už takhle od začátku? Jo, tak jako není to špatný, no, takže tady ty zápasy, tak to není špatný, ale já myslím, že jich přijde víc.